Nazdárek lidi, vítám vás u, teď nevím koliká ty epizody z Gotiku, mám takový pocit, že osmý. No, máme, no minule jsme získali pro Iberiona, tady vůdce z tábora Bratrstva, jsme získali ohnisko, což je mocný magický artefakt. A dneska bychom se měli vypravit mezi důlní červy. Ale já si proto chci získat pokud možno co nejlepší vybavení, co můžu. A strašně se mi líbí tady ty obouruční meče, co mají templáři. A jeden templář je takový osamocený, takže když ho čistě náhodou zabiju a okradu, tak určitě se to nikdo nedozví. Samozřejmě, že tím, že ho zabiju, okradu, tak budu pěkná svině. Ale to k té hře tak trošku i patří. Takže ahoj templáři. Jak se máš? Já se mám dobře. Takže tady tahám zbraň, to si vůbec nevšímej. Ani to, že tě tady mlátím. Vzhledem k tomu, že on teď vytáhl kuš. Tak kdyby mě střelil, tak zemřu. Ne teda na jednu ránu, ale tak na tři rány. No, teď už jedno do mě střelil. Já ho teda ubírám pěkně pomalu, protože mám hold slabou zbraň. Naštěstí zbraň na blízko je prostě rychlejší než kuše. Tak ještě jednu nebo... No, tak výborně dokonce. No už jsem chtěl říct, že dokonce ani nespadl dolů, ale... To trošku jaksi neprošlo. Tak, charakterně ho ještě sekneme dozad. Krademe ho o všechno, co má. Tak a uložíme si to. Takže teď díky tomu, že jsme byli takováhle strašná svině, tak máme obouruční meč, lehký, který má damage 70, oproti tady tomuhle, co má damage 29. Tak je to mnohem, mnohem lepší. Teď se nám, teď nás Bůh potrestá tím, že tam na nás naběhne tady ten Swamp Shark. No, potápit jsem se zrovna nechtěl. Ne, podstatný je, že teda nemáme dost síly na to, abychom mohli používat ten obouruční meč. Chybí nám nějakých 12 bodů. Tak musíme zajít tady za trenéry, aby nás naučili, jak být silnější. Jenže jako díky tomu, že tady tábor Bratrstva je takovej víceúrovňovej, tak tady strašně rád ztrácím. Potřebuji najít nějaký žebřík na druhou stranu. Pokud možno u toho ještě nespadnout. A nebo teda tady má přiběhnout a tady vlastně trénují templáři. Tady má třeba Gornatot, který nás může naučit být silnější. Kromě toho by nás mohl naučit i lepší jednoruční zbraně, ale to už je nám na prd, protože od teď už budu používat jenom obouruční. Na obouruční zbraně je tady Korangar, ale ten nás bude učit až v momentě, kdy budeme templáři. Tak teď teď tady lezu správně dolů, tam kam chci, protože teda jsme se naučili sílu, ale máme ještě 25 skill pointů. A já bych byl rád, kdybych se začal učit i nějakou magii, což mě tady může naučit Bálkadar. Awaken. Takže mu hned řeknu, ať mě naučí první kruh magie. Druhý kruh, myslím, se nebudu moc naučit. A i když, tak bych si rád nechal nějaké skill pointy do zásoby. Tak naučíme se svět, no naučíme, koupíme si runu světla. Prodáme tady ty kopáčské kaloty, stejně jsme je dostali zadarmo. Tak teď kolik je, to je za 180, takže vyhážeme ještě některé sekery. Tak vyrovnáme to normální rudou, aby to bylo 300-300. A tím pádem jsme se naučili tady první magickou runu světla.
Ještě teda měl by tady být jeden bal, který by nám mohl, no, který by nám prodal lepší novické roucho. Já nevím, jestli nám ho prodá, nebo až třeba po nějakém úkolu. Ale teď nevím, který z nich to je. Se to tom dral. Ne, tak ten se s náma nemá o čem bavit. No, možná to bude bál na míp, který je u vchodu. Stejně tam musím běžet, tak se ho zeptám. A když to nebude on, tak to bude buď ten opičák, co je u tady mačkačů trávy. Nebo potom ten se na nádvoří. Ale myslím, že ten to nebude. No a tím pádem, že teď už jsme jako silnější, pokud bychom dostali i to lepší roucho, tak samozřejmě budu rád. Jo. The time has not yet come for you to wear that. Jo, takže stejně říká, že nenašel ještě čas, abych mohl nosit těžké roucho novice. No nic, vypravíme se ještě do starého tábora koupit mapu, lepší než mám. No a ve starém táboře se uvidíme. Takže jsme tady ve starém táboře, hned tady u brány. Hey, you... Now what? The time's come for you to just 10 or and... No, tak Bladwin tady po nás chce 10 rudy, aby nám zajistil ochranu, ale my na něho kašlem. Tady máme Grahama, kterému tady řekneme, že si chcem koupit mapu. A je to tady ta mapa kolonie. Díky tomu vlastně nepotřebujeme tady tyhle ty dvě mapy. A zbytek mu teda doplatíme tady v nějakých jako přírodních věcech, jako jsou zuby a nějaká ještě... co jsem nazbíral rostlinu z bažiny. No a teď jsme si vlastně tady koupili mapu celé kolonie. Je pravda, že tam chybí to území, které je na jihu, protože tam jsou skřetí země a ty nikdo nezmapoval. Ale i k té mapě se časem dostaneme, uvidíme ještě jak. No a teď potřebujeme do starého dolu, tak vyrazíme tam. No a zase bude... Zase to stříhnu, uděláme zkratku a až tam budu, tak tam budu. Jenom teda po cestě zabijím všechno, co můžu. Jako třeba tady je mrchožrout. Jako mrchožrouti naprosto bez problému. Takhle a díky tomu, že jsem zabíjel vlastně i po cestě, co jsem stříhl, tak už mám skoro další level, nějaký level 8. Takže možná u starého dolu už budu mít další level. No, nicméně, střih a uvidíme se u starého dolu. Tak, blížíme se tady ke starému dolu. Ještě teda musíme samozřejmě vlízt dovnitř. Což proběhne zhruba tak za chviličku, bude krátký loading. A potom už jsme tam. Tak, takže tady je spousta třeba, když bych šel sem, tak tady se dá vzít... No, něco se tady, myslím, dalo vzít, jo, tady nějaký houby. Ono, ten důl je plný různých věcí, co se dají brát. A ještě byl, myslím, opřený krumpáč, jo. Ale já to sbírat nebudu, byť bych jako samozřejmě mohl. Protože už takhle z začátku mám 500 rudy, což víceméně stačí. Všechny jako ty důležité věci stejně dostanu. No, teď kecám a přeběhl jsem žebřík. No, tady jediný, co v tom dole je potřeba, tak si dá trošku bacha, kam člověk běží, protože se taky může stát, že spadnete až na dno a pokud nepoužijete fígl, který jsem ukazoval v minulém díle, tak se rozplácnete. Takže já samozřejmě se fígl budu snažit nepoužívat, ale o to spíš častěji si to budu ukládat. Že přeci jenom pouštíme se do boje s neuvěřitelně silnýma potvorama. To vlastně jsem možná ani neřekl, o co v tomhletom questu běží. Jde o to, že bratrstvo chce udělat jako nějaké vzývání spáče. A na to potřebuje ohnisko, které jsme donesli minule. A potřebuje k tomu výměšek z důlních červů. No a všechny tady ti templáři, co tady jsou a loví tady důlní červy, tak... loví jenom takové ty jako jejich bojovníky, nebo prostě ty úplně obyčejný a tam ten výměšek je strašně slabý, že potřebujeme najít. No,
Good luck. Vždycky já o něčem mluvím a někdo nás zastaví a chce si povídat. Vážně, prostě máme za úkol najít silnější výměšek. Tady máme Ayana, kterého už známe. No a ten nám říká, že jako by nám rád pomohl, ale sám má svých starostí dost. Protože se jim rozbila nějaká drtička nebo něco takového. A potřebuje sehnat nové ozubené kolo, které je v jedné ze tady těch bočních šachet. Ale tady jsou právě třeba ti templáři, co tady loví ty důlní červy kvůli tomu výměšku. A já samozřejmě vím, která ta šachta to je. Je to tamhle ta spodní. Takovou drobnou nepříjemností je, že jsou tam tři důlní červy, které budeme muset nějakým způsobem zabít. No a na přímou konfrontaci to nevidím. Se s tím můžeme pozbírat aspoň bylinky. Ještě jsem tady jedny nechal. Ale co jsem to zkoušel tak trošku jako na nečisto, tak jsem našel takovou zase jako fintu, kam vlézt, aby ty červy dal celkem v pohodě. No, takže první co, tak si začarujeme naše nové kouzlo světlo. Abychom trošku viděli, vytáhneme meč. Uložíme hru. A je potřeba skočit tady takhle jako dozadu. Se podíváme, tak tam, jak je ten žebřík před náma, tak od tam jsme přišli. Tady takhle dozadu. A tady zůstat na téhleté plošince, oni ti červy tady jak kdyby bokem by měli přilézt. No tak asi nepřilezou, protože... A jo. Tak jeden už nejspíš jde. Nebo nejde. Ne, nejde, ty tam nedělají nic. Že vytáhneme luk a... Tak, teď už si nás všimli. Teď si nás všimli teda dřív, než jsem vystřelil, ale... A tady, když počkáme, tak by to mělo být všechno v pohodě. Se polezou snad po jednom. Teda ta jejich umělá inteligence jim to řekne. Nebo nějaký ten pathfinding systém sem navede. Byl jeden. Díky tomu meči samozřejmě jako až zase tak jako silní nejsou. Díky tomu je vlastně dáváme na dvě rány, ale jejich problémem je to, že jsou jako poměrně rychlí a dávají celkem pecky. Protože ho lepší brnění jako neseženem. No, ale tak co teda jako jsem zapomněl, tak se naučit nebo nechat, aby mě naučili v táboře brát si z nich čelisti, které potom se samozřejmě dají prodávat. Ale to myslím, až zase taková nějaká ztráta není. No, ztráta jako těch červů. Počítám, že zabijeme tak aspoň 10. Ty jedny čelisti mají hodnotu, prostě se dají prodat, no, mají hodnotu 10 rudy, takže prodáváte to za polovic. A tady je taky ještě spousta bylinek. Jako hodně velká spousta. Jo, takže tohle je naprosto super, takhle spadnout. Jako fakt lameřina. Takže tady vylezem po žebříku, doufám, že se to povede, protože tady ty žebříky jsou takový trošku špatně umístěný a moc dobře se po nich nelozí. Hop, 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 nos. Tady jsem to naštěstí zachránil fintou s úkrokama. Myslím, že horší než tady červy bude se od tajma dostat. Což minule jsem se od tajma dostal takovou jako cestou, která je tady nahoře, ale to bych musel po tom žebříku, no. Myslím, že tohle bude ještě veselý. Protože žádná jiná cesta jako tady není, než vylez po žebříku. Ty žebříky jsou tady prostě blbě daný a... No, no. No, dobře, tak jednou to vyšlo, tady po těch žebříkách ani nebudu zkusit vylézt. Protože vím, že tam to neprojde. Takže už jsem se o to tady zkoušel, tady jako předtím. No, dobrý, aspoň něco.
Tady můžeme sebrat nějaký věci zase. Tady můžeme po žebříku zkusit nahoru. Já jsem teda chtěl skákat, jako mohli asi doskákat až tamhle, ale já potřebuji jít zpátky dolů a skočit tam. Tak to se povedlo, díky na úžasnému skillu akrobacie. No a tak můžeme běžet zase nahoru. Možná si dovolím, nebo budu odvážný a zkusím tady párkrát skočit. Protože minule jsem tady skočil a zase jako spadl jsem tak šikovně, že než jsem stačil dát úkrok, tak jsem se zabil. Ale to jsem hrál prostě tak jako pokusně za kamerou, takže nemá vliv na tohle, tenhle ten průchod hrou. Tak a máme jít úplně na spodek dolů. Že když se nám to podlo, se samozřejmě uložíme. A tam si promluvit s jedním strážným a říct mu, že všechno bude fajn. A on by nám měl otevřít bránu do hnízda červů. Nebo teda říkal to Ayan, no. Takže dostali jsme se na spodní patro dolů. Tady můžeme vidět velkou hromadu rudy. Tady můžeme vidět orčího otroka, který tady maká. Tady máme Vipera, který je tady nějaký slévač a prostě pracuje tady s touhletou pecí. Ale nejsme tady kvůli metalurgii, jsme tady kvůli zabíjení červů. I když nevím, proč tady těm potvorám říkají, proč to jako v češtině přeložit jako červ, když to červ není. Tady máme strážného jménem Asgan. Tady jsme mu řekli tajné heslo, ale on pořád nechce, abychom to otevřeli, protože čeká velký útok červů, takže musíme sehnat pomoc. A tou pomocí jsou tři templáři, kteří tady někde jsou po dolech. Jeden je samozřejmě úplně skoro nahoře, jak kdyby u Ayana. Takže nám nezbývá nic jiného, než běžet zase nahoru. A zase preventivně uložíme, protože tady fakt riziko pádu je ohromné. Hlavně když takhle skáču furt. No, třeba teď málem, kdy tam nebylo zábradlí, tak už jsem důle. No, když takhle koukám, jak dlouho nahrávám, tak už to přes půl hodiny, ale ono to video zase bude kratší díky střihům při cestách. Tak, ten je Gornabar. I'm looking for the if we open the path the crawler's nest. Takže ten naprosto v pohodě řekl, že jeho meč je k dispozici, takže ten jde úplně bez problému. Konečně totiž narazili na jsme na jako protože je taky z bratrstva. Naším úkolem je hledat tady ten výměšek. No a ještě to chce další dva, myslím, tady templáře. Ono. No, ono tady jako říká jako sam Templars, ale mám takový pocit, že jsou přesně tři. Je celá skupinka Templářů. Ten Gorna Koš. Tak další, co jde bez problému. Tady Gorna Vit.
I'm looking for. Will you be there when? When fighting crawlers, it often comes. Ale ten maybe po nás chce jeden healing potion. I'll be there. Takže jsme mu ho dali a to je, a je to v pohodě. Nech, jako, samozřejmě zase quest, takže jenom pojmenování, když tady si promluvím s obyčejným templářem. Tak nám tak akorát co zeptáme, jak je a to je všechno. Tak. Můžeme jít tady s nima takhle jako pěkně. Je dobrý, že máme všichni stejné meče, prostě templáři se nezapřou. I když já jsem spíš zloděj než templář, co se týče toho meče. A už se jako těším, až budu mít tu jejich zbroj, protože ta je poměrně pěkná. Akorát se budeme čekat hodinu, než přijde ten třetí templář z vrchu. Ne, tak ten už tady je. Dobrý. Takže už jsme tady všichni. Teď by Asgan konečně mohl otevřít bránu. A samozřejmě je to tak, jak říká, vyhrne se spousta minecrawlerů. Jsou tady samozřejmě dvě možnosti. Buď se budu držet dál a moji tady templáři to vyřídí. A nebo teda se tam naběhnu taky, ale to bych mohl dojít k úhoně. Okay, then. Teď teda bych měl tady tímhletím otevřít bránu. Dobře, zase uložíme. Brána otevřená. Červy tam nějací jsou. Já si zakouzlím světlo. Zkusím trochu pomoct. Se vydal lovit červa až takhle dovnitř. Ale dál už musíme teda sami. A teda to světlo je dobrý, ale až zas tak dobrý, ne? No a tady máme první červíky. Tady takhle vepředu. Naštěstí tady už jsou po jednom. No dobře, po jednom to jsem trošku zakřikt. Naběhli tři. Naštěstí tady Asgan se nám vydal na pomoc, ale moc to teda pomoc nebyla, protože stejně jsem zemřel. Hele, ono po nahrátí se mě neobnoví kouzla. Tam bych si začarval znova světílko. No, takže zkusíme natáhnout jednoho. Fajn, takže zase jdou tři, no dokonce čtyři, protože to jedno jsem nezabil. A tak co, tak máme tady kamarády, ti nám určitě pomůžou. Je potřeba toho využít. Pojďte, tam máte, tam je zabíjejte. No, Asgan to tady řeší kuší, templáři tam naběhli s mečema. No, sice jako měl bych tady za ty potvory zkušenosti. Ale radši oželím zkušenosti místo toho, abych se nechal zabít. A teď teda myslím, že už to tady bude víceméně v pohodě, tady takové nějaké organické struktury. Dokonce je tady i trošku víc světla. By se mě mohlo doplňovat zdraví, když takhle dodělám level. No, s trochou šermování to jde. Takže, vzhledem, že nemám ještě kouzlo na léčení, tak tady se dopijeme lahvičkama, případně nějakýma léčivýma bylinkama. Tady budu ukládat, protože co krok, to nebezpečí toho, že zemřu.
Minecrawleri mají tu nepěknou vlastnost, že umí krásně uhýbat. Což můžete mít zbraň silnou, jak chcete, ale když ho netrefíte, tak je vám to předplatný. Tak tady doufám, že nic na mě nečíhá za rožkem. Tak tam jsou další dva kousky. No já tam zkusím zase hrdině naběhnout a buď to dám, anebo zvolím opatrnější postup. Tak, jeden. Druhý. Tak hrdinější postup jsem volit nemusel. Teda hrdinější, opatrnější. Tady už to začíná být jako tady ten kámen prorostlý nějakým minerálem, nebo co to je, záč možná nějaký. Ještě jako, co vylučují tady minecrawleri. Tak úzké chodby, to celkem jde, když nemůžou mě obestoupit. No a tady, krom toho, že tam ještě jeden. A velmi mě naštvalo, kdyby mě zabil. Tak tady máme královnu. A teoreticky bych ji jako nemusel zabíjet. Jsem přišel jenom pro její vajíčka, které leží takhle okolo. Ale je za ní celkem dost zkušeností. Takže vzhůru do toho. Taková rada, co jsem někde četl, je, že když chcete dobře zabít tu královnu, tak vám stačí jeden svitek fireballu, takže ohnivé koule. A stačí prostě ho naplno nabít, což znamená 5 many do něho narvat. Což můžete samozřejmě i víc, ale no, nevím, jestli můžete i víc. Teď takhle z hlavy. Ale prostě naplno ho nabít, vystřelit a ono ta královna potom zemře na jednu ránu. Což určitě pokud nejste, nebo nechcete být takový zloděj jako já, abyste si tady ukradli obouručák od templáře, tak určitě je to dobrá rada. Jak tu královnu nemuset usekávat hodinu, nebo jí se snažit ustřílet lukem, nebo nějak tak. To je taková, jako kdyby zkratka zpátky. Tak to nemusím úplně celé obíhat. No a zamíříme teda zpátky do tábora, oznámit, že náš úkol je hotov, pokud se teda od tajma vymotám, protože to světlo sice jako okolo svítí pěkně, ale dopředu moc ne, takže moc jako nevidím, kam běžím. A naštěstí jsem se nestratil. Tak třeba tady bych mohl oznámit hochům, že už jako všechno OK. Tak na to by se mnou musel mít. Jo, takže aspoň tady tomuhle to šlo říct. Jo, tomuhle taky. You've shown courage. May the awake. Wonderful. Tak a něco se nám zapsalo do deníku. Jo, tady tohle, ale možná tady v the general info, jo. Poté, co doneseme vejce, tak bychom si měli promluvit s Kor Angarem, který by nás nejspíš mohl povýšit na templáře. Takže konečně se dočkáme templářské zbroje. No, takže za naše zásluhy budeme dostatečně odměněni. Tak, zase uložíme, došlo nám sice světýlko, ale tady už je to mají kluci osvětlený dobře. No a vzhledem k tomu, že tam dělám ty střihy, tak fakt jako nevím, jak tenhle díl bude dlouhej. Ten minulej, byť jsem čekal, že bude trošku delší, tak vyšel krásně tak zhruba na té půl hodinky. Což tenhle by mohl taky. Takže já to vidím tak, že odevzdáme. Ještě teda samozřejmě Ajanovi řekneme, že jsme našli tu královnu a zabili ji. Protože ten to tady má celé pod palcem a ten by o tom teda asi měl jako vědět. Tady bychom mohli lézt i tady do těch bočních tunelů, kde většinou jsou nějaký poklady. Ale tak to buď. To bych si spíš nechal jako za kameru, nebo ani se mi tam moc jako chodit nechce, no až zase takový skvělý věci tam nejsou.
Then we'll finally have peace. No offense. Here, take this crate. Tak, dostali jsme za to basu piva. Akorát tady je to taková ta americká míra, takže ne našich 24 nebo 20, ale jenom 6. Tak. Vylezeme nahoru a půjdeme odevzdat questík. No, tam vlastně byl level up, takže když se na to podíváme, tak máme level 9. Chybí nám nějakých 2060 zkušeností do levelu 10. Což asi jenom tak jako nenahrabu. Pokud teda za tenhle quest nebude třeba 2500 zkušeností, ale to myslím, že ne. No a vlastně ten jeden level jsme mohli vidět, že jsem tady udělal na těch minecrawlerech. A ten druhý jsem udělal teda po cestě, to v tom videu nebude. Protože to stříhnu, protože ta cesta nebyla ničím zajímavá. A kromě toho, že teda jsem zabíjel všechny scavengery a molerety a krvavý mouchy, na který jsem prostě narazil. No dokonce i pár ještěrek se mě podařilo sesekat. Ale to jsou taky takový mrchy, co strašně uhýbají. No a teď to vidím, že celou cestu si poběžím jenom do tábora v bažinách, takže uděláme střih. Everything's quiet. Let me. No, takže jsme tady v táboře bažináčů. Ono teď si s námi promluvil strážník, který říkal zase o tom, že bychom se měli stavit za Kor Angarem, za to, co jsme provedli, tak bychom si zasloužili určitě povýšení. Takže nejdřív Kor Kalomovi odevzdáme vajíčka, co jsme našli. A pak se stavíme i za Kor Angarem. Jestli nás teda povýší do řádu templářského. Tak zase po žebříku nahoru. Tak jestli nemohl zvolit laboratoř někde v nějakým přístupnějším místě, třeba hned u brány. Úplně nejlepší. Awake. What do you? I X. What about? Oh right. Tady máme level nahoru. A tady si vybereme. No, zbraň máme dobrou. Runy si koupíme podle toho, co budeme potřebovat. To kdo ví, co bychom dostali. Třeba banu. Mana. May this potions. Tak se ještě zeptáme, jestli teda všechno připravený. Zjistíme, že není. Že potřebujou ještě almanach. A ten měl donést nějaký novic jménem Talas, ale ztratil ho, takže ho budeme muset najít. Novic Talas je tam potom na nádvoří a s ním si budeme potom pěkně popovídat o tom, jak mohl něco takového vzácného ztratit. Ale nejdřív zatím Kor Angarem, jestli nás teda povýší do templářského řádu. Ještě teda tady jsme dostali lektvar, který nám přidá 5 many. Jako maximální many, než by jenom doplnil. Tak, Kor Angar cvičí templáře tady nad cvičením mágů. Awaken. Já chci být templář. I want to become. The time has come. Remember that a Templar is not only a good boy. We make use of both our. I'm really pleased that you managed to achieve a great deal. Remember, a focused speed. Now go to Gornatoth at the training. Jo, takže máme tady za Gorna Tahem, nebo jak se jmenuje. Gornatoth. Ten by nám měl dát zbroj. Awaken! I'd like to. I'm delighted to have the honor of handing our armor to the man. May this armor. Tak dostali jsme armor. I need. I could give you better armor. No, když budeme chtít lepší, tak si budeme muset zaplatit. A 2100 rudy je poměrně dost, na to aktuálně teď jako nemám. I changed my mind. Whatever you. Mohl by nás tady naučit jednoruční zbraně, ale. Já bych se radši naučil obouruční.
Co mám vlastně teď za zbroj? Jo, lehká templářská. No, pořád je lepší než ta, co jsme měli doteď. Se ptáme tady Kor Angara, jestli mě bude trénovat. You want to become a strong warrior. So now you look commendable, but I'm not the man you want. I dedicate my time only. No, takže sice my jsme templáři, ale on teda nás trénovat asi nebude. Takže třeba někdy příště. No a poslední, co tak doběhneme za Talasem, zjistíme od něho, co a jak. Tady je nějaký templář. Takže místo toho, abychom investovali bodíky do oborčích zbraní, tak se radši naučíme druhý kruh magie. Prostě blablabla, nějaký keci. No, tady pokud možno, tak si koupíme runu léčení, která je hodně dobrá. Mohli bychom se naučit nějaké útočné kouzla a na útočení mám meč a ne kouzla. Zaplatíme tady věcma, co se nám hromadí v inventáři, jako jsou třeba zbraně. Tak 93. Tak, doplníme šipkama do kuše do 500. A díky tomu tady máme další runu, která je léčení. Funguje to jednoduše. Prostě za manu život. No, to jsem nechtěl tasit meč. No a taková ta konverze mana do života je většinou lepší, než kdybych měl se doplňovat pouze lektvarama nebo tak. Takže teď už máme hlavní jak kdyby zdroj léčení v kouzlech. A zase budeme muset mít hodně mana pojušnů, abychom si doplňovali manu místo života. Tak Talas by měl být někde tamhle v té části. Novit tady Talas. Tak počkáme teda až dokouří. Leave me. Really? I have a suggestion to make. Give what? Takže jsme ho tady přemluvili, aby nám dal 50 rudy a my mu pomůžeme, což je super. No a příště teda půjdeme mu pomoct najít ten almanach. Ale pro dnešek se s váma loučím, těším se s vámi zítra na další epizodu. Mějte se fajn a nazdar.